Tak jo, a je to tady šampaňské, vítězné posádky, Jaromír Kovačtík, Robert Baran, Subaru Impreza LRC. Fotografie samozřejmě, šampaňské, všechno to patří. Tak, Jardo, jak bylo? Martine, pár slov, jak se jelo? Výborně, výborně, zase jsme byli omezovači v jednom kuse, ale jinak dobrý, chyběly nám trošku technické úseky, ale dobrý. Takže příští rok se určitě přijdete zás. Jasně, pořídíme si RC a budeme závodit. S Jaromírem. Jasně, on je neporazitelný. Tak, samozřejmě. Tak jo. Martin Vlček, Richard Lasevič, Konrad Fábia Super 2000. Dneska pátí. Pohodě. Jsem to viděl. Dobré. Takže, musím ten vůz s číslem 7 nás pouští. A se můžeme těšit na další auto, bude to auto z jiné kategorie.